Vaya moya. Je to pro mě dobré, že? Takhle si po těch dřevách chodit. To černé šlaplo do mlíka. Tam říkáme čok, tam je černému. A tam druhému gek. A co je kdo, ona, on? To si počkáme. Já jsem tam hodila ty špunty z vína. A jenom na to šlaplo, to byla sranda, no. Ujela mu nožička. No. A jinak ten gek malej, ten maurovatej, si chodí na záchod, jsem tam dala krabici a s pískem. A prostě mu to jde hezky, no. Není tam žádný problém. Hrajou si. Maličké se mi hodně bojí, ale ještě pár dnů, snad to bude dobrý. Misku s mlíkem jsem dala tam pod tím stolem.